Já si myslím, že jsme jim moc jako nic nedávali celý zápas, takže vlastně jsme dostali góla na 2-1, nevím, 4 minuty před koncem, tak jsme si řekli, že budeme chtít hrát furt stejně, nebudeme chtít jenom to zkusit ubránit, což se nám povedlo, ale jsme ještě 2 góly a dohrali jsme to s klidem. No. Myslím si, že celý ten zápas jsme hráli, že jsme byli lepším týmem dneska, fakt tím Varům jsme moc nic nedali, věděli jsme, že to je rychlej tým, snažili jsme tu jejich rychlost eliminovat a to se nám povedlo a díky tomu jsme asi vyhráli dneska tak jako v klidu, musím říct. No. No, od toho si toho moc nepamatuju, tu druhou třetinu vůbec nevím, jak ani jako skončila. Nechtěl jsem skončit ten zápas, cítil jsem se pak docela dobře, tak konec se takhle ještě vyšlo. No. Ne, do hlavy přímo, vůbec, jak jsem říkal, vůbec jsem si tu druhou třetinu nějak nepamatoval a chybou takhle to dopadlo. No. Myslím, že první třetinu jsme jim nedali nic a do 10. minuty druhé třetiny si jaký myslím, že jsme jim nic nedali. Teda nevím, a třetí třetinu to bylo podle mě na jednu bránu, no, takže asi tak bych to nějak to zhodnotil.